Jaká je otázka? Ano. Nebát se promluvit před místností plnou lidí. I o tom je projekt Řešíme společnou výzvu, který díky Edu změně mohli už čtvrtým školním rokem zažít děti z Kutnohorska. Projekty se prolínala touha být spolu a něco zažít, zapojit rodiče a vytvořit ve škole místo, kde dětem bude dobře. My jsme deváťáci ze základní školy Kamenná stezka a chtěli bychom vám tady ukázat náš projekt Škola lepší místa. Náš projekt jsme nazvali Buďme spolu. Většina z nás chtěla přespávání ve škole. Cílem programu nadačního fondu EduZměna je podpořit vnitřní motivaci a zvídavost dětí, aby mohli zažít, jaké to je ovlivňovat věci, které se jich týkají. První výzva – najít společné téma. Naše první nápady byly trošku z cesty, jako třeba skok parákem. Chtěli jsme si zahrát živé šachy z Harryho Pottera a pořádat MMA zápasy v naší tělocvičně. Tohle je náš výsledný projekt, máme na stěnku s fotkama. Ukázalo se, že umět vyslechnout názor druhého a najít kompromis není vůbec jednoduché. Co jste se během plnění té výzvy naučili? Spolupracovat. Jak říkat svoje názory před celou třídou? Kdo jsme se hádali, hlavně na začátku. Nikdo nechtěl psát záznamy. Dohoda mezi námi nebylo nic jednoduchého, přece jenom jsme různorodí, ale našli jsme podle mě nějakou tu jiskru, která nás hnala a i paní učitelky nám velice pomáhaly. Podle mě jsme jim teď mohli dokázat, že dokážeme za sebou něco zanechat. Školáci z Červených Janovic se letos účastnili poprvé. Vyzkoušeli si plánování společného výletu s rodiči i tvorbu letáků pro veřejnost. Měli radost z těch letáků, řekli, že jsou jako Karel Havlíček Borovský. Určitě je to posílilo v takovém tom vědomí, že rozdělanou práci bych měl vždycky dodělat do konce, že ten dobrý pocit, který z toho mám, je nade vše. Poprvé si řešení výzvy vyzkoušeli i třeťáci a čtvrťáci ze Záboří nad Labem. Hodně vás to bavilo? Jo. Užil jsem se to, ale v příštím roce bych do projektu nechtěl jít, raději se učím. Se spolužáky to bylo fajn a mám pocit, že se máme víc rádi. Myslím, že jim i prospělo to dnešní prezentace, že vystupují před větším množstvím lidí. Výzva to byla i pro učitele. Učit se, protože už přece nejsem nejmladší. Něco nového, co jsem nikdy nezažila. Cítíte jakýsi nebezpečí, jestli to zvládnete, protože v tom neumíte chodit, jsou to prostě cizí vody. Ale druhá věc je, já mám výzvy ráda, takže prostě vytěžit z toho co nejvíc pro obě strany. Myslím, že to ten kolektiv posílilo a i vztah mezi mnou jako třídní učitelkou a dětmi taky. Program běží už čtvrtým školním rokem. Začalo to třemi třídami a v současném ročníku už jich je 11 a je tam přes 200 dětí. V loňském bylo 185, takže nám ta křivka jakoby stoupá. Program je vhodný pro žáky základních i středních škol. Právě teď hledáme další třídy z Kutnohorska a Kolínska, které se do výzvy zapojí. Bude to ta vaše? Budeme, používáte ty zelené naše offline life. Že se vám to líbilo, super.